Čau lidi, zdravím vás já Kokoli na našem kanálu. Ty vole, trošku fail. Chtěl jsem říct na mém kanále, protože už Blaze, vole, nechce. Vole, nevím, jak se jmenoval, prostě Blaze a něco, nevím. Tak jo, jdem na to. Tohle je moje sestava. Jako Clash Royale nikdo moc nenatáčí, tak aspoň budu celkem originální, ale splním si to. Do prdele, nemám žádnou útočnou sestavu. Tam pošlu 2 peky. 2 mini peky a víčku za to. Ty vole, to jsem zasral. No teď je v prčicích. A teď princ. Vole, do nich! Do prdele! Jo. Oh, nějaký damage. Něco málo, jo, no. Tak půlka, to je málo. Ne, kecám. Samozřejmě, že to je hrozně moc. Že on to vůbec nebránil a... No, hrozně moc. Je to prostě půlka. Peka, mini peka s tím, vole, zatočí. S tím šmejdem. Chcípni! Co? Jdi po těch minionech. Prdele. Piče. Ty vole. Jo. Vole, ještě tuhle stu. Chcípni. Tak. To prdele. Jo, dobrý. Tak. A teď si dáme nějakou bitvu. Jaká byla dobrá. Myslím, že tahle. Jo, tak ukážu prostě tuhle. Jo, to je ona, to je určitě ona. Takže víčka a mini peka. No, říkal jsem to. Jo, na tu si vzpomínám, na tuhle bitvu. Prince. A pak zase. Ne, nejdřív tyhle ty 2, no. A teď Prince. Pak tam dám Prince, nebo... Já už moc nevím. No, Prince. Nebo cikány. Cikán. No, Prince, no.
Vím. Vička, jasná. Mini peka. Stačilo jednou vystřelit a chcípla. Elixír kolektory. Prostě věci, co vyrábějí. Jo. Jsem debil. Jsem taky debil, ty vole. Neodlákal jsem toho Wizarda tou mušketou a nedal tam potom cikány. Prostě ty skeleton army. No. A já si myslím, že to nějak dorovnám. Ty vole. Tak to není ta bitva, která byla tak libová. Nevadí. Si pamatuju, kdy mi bitvu vyhrál jeden malej pitomej kostlivec. Jeden malej kostlivec mi ji vyhrál. A jakoby dal jsem tam vičku, oni ji zabili a ta věž měla posledních 15 života a tam doběhli 3 kostlivci a jeden stačil bouchnout, takže prostě stačil pláknout a vyhrál. Tohle jsem zkoušel udělat challenge jenom tyhle ty spely. Tady mám takovou celkem dobrou sestavu. No, že... Dále! Sestra. A... Si vole, nemůžu si dát friendly battle. No tak čus, tohle byl jenom náhled. Vydám to, napište do komentu, jestli se vám to líbilo, jestli mám pokračovat. Tak čus.